Zastupitelstvo bude ve středu 24. září schvalovat směnu pozemku města s majiteli hřebčína Napajedla společností Signum. Účelem této směny je získat strategický pozemek u řeky Moravy, po kterém nyní vede provizorní cyklostezka. Po následném vykoupení pozemků ostatních majitelů je možné cyklostezku vyasfaltovat a stavbu tak dokončit. Všichni se shodneme na tom, že dokončení cyklostezky je důležité. Je ale otázkou, jestli aktuálně navrhované řešení je opravdu to nejlepší možné. Spolek společně pro Napajedla pozemky určené ke směně prošel a přinášíme vám jejich přehled. Připravili jsme pro vás 2 videa, co město získá a o co přijde. Začínáme přehledem pozemků, které od společnosti Signum získá město Napajedla. Díváme se na strategickou parcelu, kde 1/3 pozemku vlastní právě společnost Signum. Po okraji této parcely vede provizorně štěrková cyklostezka. Po jejím vykoupení a vykoupení pozemků ostatních majitelů je možné cyklostezku vyasfaltovat a dokončit. V lokalitě Pahrbek-Títěž nabízí k výměně společnost Zemědělské pozemky. Toto je pohled na celou lokalitu Títěž, tedy vnitřní část podkovy u vodní plochy Pahrbek. Nabízený pozemek je přibližně tímto směrem a je široký 8 metrů, vede až k horizontu se stromy. V lokalitě pod Dubovou nabízí společnost Signum pozemky, které jsou z větší části v lese. Začínáme pohledem od předmětných pozemků směrem k řece Moravě kvůli orientaci. Menší část pozemku je na zemědělské půdě, většina je uvnitř tohoto lesa. Přístup do lesa je obtížný. Zrovna v tomto místě se nachází odhozené odpadky. Pozemek je velice strmý a obtížně využitelný. Další pozemky se nacházejí u řeky Moravy, u železničního mostu. Jedná se o zemědělskou půdu. Většina pozemků je na louce, kterou vidíte. Část pozemků se nachází v těsné blízkosti parovodu. Další pozemky jsou v lokalitě Za zámky, která se nachází za železničním přejezdem směrem na Žlutavu. Z příjezdové cesty se dá na pozemek dojít složitým terénem, který je do kopce. Dostáváme se na pole a na něm společnost Signum nabízí 1 obdélníkový pozemek. Má rozměry 15 x 160 metrů. Další malé pozemky jsou tam, kde vidíte stromy vedle cesty směrem na obec Žlutava. Další parcely jsou v lokalitě Kopaniny. Jedná se o zemědělskou půdu a pěšky se tam nedá jednoduše dojít, protože se nachází za oplocenou drůbežárnou a oplocenou chatovou oblastí. Jedná se o ornou půdu s obtížným přístupem na kopci. Tuto směnu pozemků nadále pečlivě analyzujeme. Sledujte nás pro druhou část videa a náš pohled na celou situaci. Jsme spolek společně, děláme Napajedla lepším místem k životu.